Dobré dopo, takzvaně. Dneska dobré dopo. Tady máme s Popem Kooperativa Race. Dlouho jsme se nedali koop a minule jsme se o tom bavili. Tak jsme si řekli, že dneska bychom to mohli napravit. Zdravím, zdravím. zdravím. Ale ne. Proč byli sněží? Jsme na bejtini, takzvaně. Proč sněží, kámo? Ale podíval jsem se z okna normálně. Podíval jsem se z okna, že co je teda za roční období? WTF bylo 1 a pak 0, tak jsi to viděl? Koukal jsem se z okna, jestli tam taky sněží. Jo takhle, já jsem hodně zmatenej. Nevěděl jsem, že může sněžit v GTAčkový mapě, když nejsou Vánoce. Je to zajímavý, jako... To jsem, ty krás, ježiš. Breakfast. Klouže to. Jako, jak kdyby to klouzelo víc, tyjo. Že jo, nepřijde, že by to klouzelo. Na sněhu. Já uvažuji, jestli jsme jako v hacknutým lobby, anebo jestli to tak jako mělo bejt. Jdu doleva. Jo, to je možný. Jo, okay. Šel jsem doleva. Tak je to možná asi jedno. Mám té dvacítku. Mám Není. Rampu. Není. Okej. Okej, dobře. Okej. To mám jako challenge, no prostě. Já tady potřebuji možná tebe. Totiž ty máš... Jo, okej. Já přemýšlím, jak já se dostanu potom. Počkej, ale já vím, co to je za mapu, tuhle jsme zkoušeli hrát s Tomášem a ta 100% nebyla sněžná. Jo, a vidím, jak jedeš pomalu. Já mám zrovna málo vody. Ale jedem, ale jedem. Vidím na kordě, že jsem v pohodě. Ne, já jsem se utopil! Ne. Kamo, tam bylo tolik vody, že mě prostě ten čumák se zvedal. Já jsem neměl grip. No jasně, a já jsem to viděl, kámo, tak, poprvý za celou dobu jsem to viděl tak, že jsem viděl tu korbu a ne vodu, vole. To jsme mohli dát, jenže my máme každý tu vodu jinak. Jo, ona je nesynchronizovaná. Já teď, kámo, tam mám tolik vody, ale jestli máš málo a ještě tam budeš mít, jak to zkusíme znovu. No, obávám se, že tuhle mapu si necháme na nějaký vynikající livestream, jdeme si dát jinou, protože... Jenom nevím, jestli jako je dobrý, že jsem dál od té rampy, nebo... Tohle je lepší, když jsi blíž. OK. Já nemusím poměrnit jako šíleně rychle, tam jde o konzistenci. Jo, o konzistenci. To je ono. Okay. Teď si myslím, že tam jsem. Yes. Nice. Že to je prostě jenom... No, jo. No jasně. Okay. Mám ještěrku. Mám ještěrku. Kdyby nám ta ještěrka měla pomoct. Takovou tu kontejnerovou ještěrku. Tak jo, Pope, jsi ready? Jsem. Já jsem se tady snažil najít ještě alternativní cestu. A? Ale nedoskočil jsem na tebe. Jo, takhle. Stačilo podle mě počkat. Stačilo počkat možná, víš? Dvě vteřiny podle mě stačilo počkat, jako zhruba. Já jsem měl v hlavě prostě jinou vidinu toho překonání. Já měl pocit, že mě prostě převezeš. Jo, takhle. To mi... Je. Asi bych to možná nacouval, anebo mi to dej níž. Mně přijde, jak kdyby mi prasklo jedno kolo, nenarazil si do mě nějak agresivně? Nevím. Mezi tím, co se tam nebude. Že tam nebude ten klip toho, co jsi musel odběhnout, ale je možný, že máš trochu prasklý kolo. Protože mně přijde jako, že to auto sedí na pravou stranu. Zkoušel jsem na tebe doskočit, řekněme. Možná to byl jenom bug, samozřejmě. Cheater v lobby, jasný, prostě. Jo, je... potrně. Tak pojď. Piva, snad se nezaseknu. Já v to taky doufám. A hlavně, abys nespadl. To bych taky byl rád. Jako ten sníh uvažuje, jestli nebude problém prostě jakoby v další části mapy. No to zjistíme, no. Mě trochu vadí ta mlha, abych řekl pravdu. Jo, ta je nepříjemná, no. Ta jako hnus. Ale žádný stres, jo, žádný stres, žádný spěch. Ohledně mlhy to je taková kontroverze teďko. My zjistili, že v jedné hře se dá vypnout mlha, pak máš výhodu. Snad ní byli nějaký naštvaný. Jako v jaký mlze? No, v závodní hře můžeš vypnout mlhu. Víš co?
A v moment, kdy prostě ostatní mají mlhu a ty nemáš mlhu, no tak můžeš jít docela palbu a... No tak to je jasný, tak to je, to je jasný, že pak jakoby to je... Ale schvaluješ to, ne? Udělal bys to taky. Já bych se mlhu vypnul, já ji nemám rád prostě. Děkuju. Tohle si pak klipnu a pošlu jim to. Tak jo, máme první checkpoint a kámo, vychází sluníčko, zdá se mi to? Nám se tady jako jenom tady, ale... Tak je možný, že třeba jako ta mlha zmizí, já bych byl rád, kdyby ta mlha zmizela, jo? Protože Vánoce tady ještě rozhodně nejsou. Chceš pravačku, levačku? Tak já jdu zase doleva. Tak jo. My jsme řešili několikrát, jestli máme držet ty strany, nebo nedržet, že jo? A už se to nepamatuji. Jo, hele, tady asi to vypadá. Držet. Počkej, co je to dá? No jasně, tady to vypadá, že to střídá. Takže budem držet prostě si každej svoji stranu. Teď ty budeš převážet mě. Tady jsem přesně ještě byl s Tomášem a tady jsme to nebyli schopni dát, protože prostě jako... Vlny. Vlny. Máš tu těžší práci, musím říct. Jo. Já, jediný tvůj úkol je jakoby to přejet a můj úkol je neutopit se. Pomalejc. Dobře. Ale dobrý je, že to počasí... Přiště souvisle, podle mě. Souvisle. Já ještě naberu. Dobrý, jsem tam. Ne, už jsem se utopil. To počasí vypadá, že je lepší, že jo? Jo, mně přijde, že vlny extra nejsou, jenom nesmím dělat prostě blbosti, no. Tady musíš jít prostě souvisle, ono já ti tam můžu sjet, ale důležitě, protože já tam pak zvládnu zase najet, ale jakoby... Okay. Ty musíš tak prostě... já pojedu jo, konzistentně prostě. To je ono. Dobrý, a já tady najedu. Jo, rozumím. Ne, nenajedu! Jo, počkej, ty tam můžeš vlastně nacouvat, ne? Dobrý, Krásně, tak my jsme to objevili, kámo. My jsme to objevili. Akorát ty vločky, jak dopadají na to auto. To je, když to někdo střílí. Nebo jestli je to, asi se tam ten hammer buguje. Dobrý. Dobrý. Edgy. Jsme v klidu. Hodně divně se mi to cuká, to auto celý ze strany na stranu. Jsme na tom dobře. Tady mám to tam... teďko otočit zase? No, uvažu nad tím. Jo, asi jo. Já když, jako já můžu si jet hodně rychle se a udržím radši se otoč. OK. A my jsme tady to jsme hráli s Tomášem, bylo třeba 40 minut tady tu část, protože byly takový vlny, jenom to předriftuj. No, tak nic, to nejde. Nejde? Jo, možná ne. Protože, protože tam jsem asi. Je to možné, jo. Tak. Dobře, opřed, jo. Jedu a tady hlavně pomalu. Dobrý. Jedem. Jo? Jedem. Jo. Já držím plyn. Tady hlavně, když bych padal, tak musím najet už na to. Yes! Let's go! Máme to! Let's go! Dostali jsme se přes tady tu pasáž. Tak jo, 16. checkpoint ze 49. Sníh pořád není hezký, ale my zvládneme prostě tuhle mapu, i když budou padat trakaře. Doufejme. Dokážem to dokončit. Jasně, dokážem. A Radek Hrádek, no snad. Tak jo, držím si teda levou stranu furt. OK. Jsme teoreticky v polovině mapy, což nevím, jestli jako dobrý nebo špatný. Jo, hádám, že tady bude pár checkpointů zdarma a tady, jo pozor, ať nevezmeme. Jdu pravici teda. Tak. Tak jo, co mám, čtyřkolku? Já mám čtyřkolku, co máš? Yeah. To bylo hodně těsný tohle. Yeah. Mám zase ten forklift. OK. Ale co tady máš dělat? Já pravděpodobně neprojedu tamhle těma to, co je přede mnou, že jo? Jasně. Proto jsou tam ty pilíře, takže moje cesta je tady doleva. Tak zkus dojet. A. Zkusil bych možná dojet být tebou, tam jak koukám, protože tam já asi jet nemůžu. A uvidíš, kam dojet. To... No. Jakože já budu mít něco, čím tě převezu. Co když ty dojedeš sem, co se stane? Tady je nakládací rampa. No to vidím. Ty můžeš projet skrz ty pilony dál, tam je normálně mezera. Jo, tady normálně projedeš. A na konci je tam co? Tam nic není, tam je díra. A jako ty mě sem teoreticky můžeš vysadit. Nedokážeš sem najet, jakoby ty tudy projedeš nebo ne? Já si myslím, že ne, že to tam je schválně, já to zkusím.
ale... Jestli to ne, nezvedneš tam... nahoru? Čím se to zvedalo? Osmičkou. Jo, ok. Jestli ty mě nemáš jako možná jo, je to puzzle se. Možná. Jo, já tě budu muset mít naloženýho, protože tamhle ta rampa. Já tady pak vyřeším tady ten jakože puzzle, že jo? Že tady nahoru, tamhle dolů. Jo. Jo, to vyjde. Jo, to je fakt hodně vysoko, to jsem ani nečekal. Vysoko. Jo, ona nadbíhá ta prdka tady. Nadbíhá tam ta prdka. Přesně tak. No. Neměl strát ještě nahoru? Ne, já jsem jenom ťuknul prostě. Já ty zdrc kolem. Kolem. Já jsem si tam hlídal ten hořejšek, říkám, to dobrý, prostě dobrý drc. A drc. Ale máš papíry na forklift prostě, nebo ne? Jo, to zrovna nemám, to jsou asi jediný papíry, co nevlastním. A na letadlo? OK, tak ty taky nemám. Myslím takovej tu basic kartičku, tak mám vyplněno. A na loď? Počkej, ty máš všechny papíry jako na... Ano. Jako úplně všechny, ty máš i na traktor. Nemám autobus, no traktor mám. Proč jsi neudělal ten... autobus? Nějak jsem asi nevyžadoval být autobus. Ale jinak to mám jako vlastně všechno. No? Ty rád balancuješ na hraně, zdá se, chlapče. Já nevím, co dělat. Ne, dobře, To je hodinářská práce tohle normálně. Ono se to zdá, že je to pohodička, ale není. Jak nemluvně se cítím normálně. Já... Patrně úplně. Nahoře seš dobrej. Já už jsem dole blbej právě. Dobrý. Jeď klidně takhle pomaličku prostě, jako polehoučku. Okej, polehoučku jedu. Seš nahoře... Můžím se být gently. Dobrý. Mi přijde, že je to blíž a blíž. Dobrý, normálně. Je to blíž a blíž, ale to jsou vše poslední. Tady už stačí jenom neagresivně, nebo nezabrzdit agresivně. Jasně. A ty se tam vytočíš, nebo tě mám vytočit? Já to nějak zvládnu. Jo. Počkej. Počkej. Vyjedeš to, nebo tě ještě můžu zvednout? Zvedej. Tě můžu ještě zvednout. Zvedej. Jenom s tím musím trošku cuknout, víš? Opatrně. Aha, tak tě nemůžu zvednout. Dobrý, hezky. Jsem tam. Nice. Ty kráso, počkej, a já tě mám... Co? Co mám dělat s tím autobusem? Už máš autobus. Předpokládám, že pojedu pak doleva. Na tom začátku. Asi jo. Jo, jasně, a už to... Tam jsou vynechaný nějaký části, ne? Pokud se nepletu. Ale já nemám jak se tam dostat. Třeba to prostě jumpnu? Je to možný. Vzhledem k tomu, že to má... Ale ne. Nebo jsem měl vzít něco jinýho? Hmm. Já jdu podle za tebou a já tě můžu šťouchnout tam. Okej. Okay. Jo. Jo, rozumím. Dobře jsi to oholil. Já tady oholím. Teď tady můžu pomoct. Jo. Ale teď jsem dobře rozjetej, teď to asi i vyjedu. Fakt? Asi ne. Jo. To bylo vončo, to jsem přesně potřeboval. A budem se tady muset vyhnout, ale to je jediný. Hele, a teď já tě podle mě v tom... Ne, já tě budu moc... Jeď první. Já tě tady podle mě ještě můžu pošťouchnout. A tam nahoře je pak široká platforma a tam ty se zastavíš. Jo, okej, tam se vystřídáme. Yes. Okay. Takže já tady ti ještě pomůžu. Jo, šťouchačky. Šťouchačky. Rovně. Šťouchačky. Pojď, dej mu. Hezky. Ale zabrzdí. Tak. Yes, a jdu doleva. Tak. Jo, ty se tam zasekneš. A já se tady zaseknu. Rozumím. A ty mě přejedeš. To je ono. Ty Maria. Yeah. To je pěkný. Je. Jo, dobrý. Za success? Dobrý. Jako to vypadalo, že už jako letíš dolů, no. Mám jít hodně rychle. No, asi abys tam dole to zase jako nepřeslajdil. No. Tak třeba takhle? No, to je ono. Dobrý. Nice! Dobrý, hele, vzal si checkpoint. To je všechno, na čem záleží. To nešlo vůbec ovlivnit, ten pád. Dobrý, jsme tu, pohodička. Hádám, že teď si asi už můžu nechat tady ty jakoby blbince nahoře.
Jo, tak je znovu oholíme. Tak jo, takže ty doprava, já doleva. A mám, já mám tracíka. Jo, oba dva máme. Znamená. Bum. Jo. Jo, jasně, tady jeden z... Rozumím. Tak já si zkusím wallride. Okay. A ty mě budeš tlačit. Já tady podle mě musím, vidíš to? Že jo, já musím rozumím. Být na bok. Jasný. Jo, držet se na boku. OK. Tak jo. To zvládnu. Slova jsou jak kapky deště. Ale pojedem rovnou, jo? Pojedem rovnou. Jedem rovnou? Jo, já. Jedem rovnou. Bam. Bam. Bam, bam, bam. Jedeš? Jedu, jedu. A, hezky. A nedostatek výkonu. Klouže to. Hezky. A nahoru bude, jo? Zase spirálka. Hezky. Dobrý, jedu. Hezky. A nahoře vyboč. Nejezdí úplně nahoru. Jo, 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 tak, jo, tak, dobrý, tak, mám přesně. To, mám to, mám to. Nice, nice. Já jsem si vůbec přemýšlel, jak ti mám vysvětlit to vybočení. Ty kráso. Dobrý, a já jsem teď dostal takovou tu formuli placatou. To znamená, že jako... Já se obávám, že to budu muset udělat taky totiž. Ale jak se dostanu? Já to jako za tebou mám proje, asi jo? Asi jo, ona má ten rozbitý grip. To je pravda. Jako tady se trošku klouže, nebudu lhát. Dobrý. Dobrý, jedu. Ah! Kámo, tak... Jako si to blbě, ale ta dodávka má lepší grip než ta formule. A ty budeš, jo, a ty se přeze mě, že jakoby nejdeš asi jenom na půlku a to tě asi rozhodí, jo. Že jo. Dobrý, tak já jedu dolů. Snažím se jet dolů. Jedu dolů. Hlavně to zabrzdí, když tak se zabrzdíš vo mně. Okay. Drž se úplně na zemi. V tom posledním. No, tak. Ne, nice, nice. Ne. Dobrý. Já tuhle formuli, aha, já myslím jako... Ne, ne, ne. You know. Jo, a ty podle mě to děláš jako... No. Jako tohle, ne? Jo, tak... Jo? Jo, tak asi jo. Jo, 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 to... Ne. To ne. Půjde, to půjde. Jo, půjde to, půjde to. To půjde. Tak jo, baby. Jedu zase doleva. Jo, jo. 32. checkpoint. Se přepnu do interiéru tohohle vozidla, byl jsi někdy v interiéru toho auta? Nebyl asi, já mám autobus, kámo, ty máš taky autobus. Taky autobus. O ne. My se budeme muset tlačit, kámo, to jsem dělal v escape room jednou tohle. Musím si jako zaseknout. Yep. Jo. Nic, počkej. A jdem. Tak, a musíme jet souvisle, jo? Pojď. Plnkus? Jo, plnku. No tak tohle je tutoriál jako Plunku. Všem. Ty kráso! Ujíždíš mi trochu, ale dobrý. Měl jsem tě za předech. Kámo, tak tohle to byl styl. Tohle to byl extrémní styl. Dobrý, boosterino, další část, 36. check. Já to ani nevidím prostě v dálce a já beru okay, motorku. Já beru motorku. Motocykl? Motocykl. Motocykl. To bylo výborný. Já si vybavil tento váčův obličej, když to řekl. Jo, jo, jo. co se tady děje? Nevím, jestli ty koule máme rozbořit. Jo, podle mě jo. My musíme dostrkat ty koule do té díry, ne? Jo, abys to přijel anebo... ty. Jo, jasně, ona je větší ta díra, než jsem čekal, okej. Okay. Jo, jo, to bude 100% ono. Že tam nastrkáme ty koule, ty spodní půjdou jednoduše, že jo? To tam ty... Tak mi je schoď ze zhora, protože já neschodím, že jo? No, já budu muset jít na tobě, že jo? No, ty horní koule, no? Do nich ťukni, no to jo. Aby spadnuli. Ale já budu muset na ty vzdálenější koule jít na tobě. Jo, jasně, no, jo, jo. Jako ty bližší ti tady teď poboukám, to jako v klidu. Mm-hmm. A ty ostatní... Já zkusím ještě tu třetí, ale myslím si, že tam už nedostrčím. Já ti tady podržím tu kouli a možná se o ní odrazíš. Tak schválně. Stunt Honza. Tak pojď. Jak San Andreas. Skoro! Jako skoro to vyšlo. Skoro. Skoro to vyšlo.
Tak já se postavím místo koule. Okej, okay. Chcem to zkusit, jo? Jo. Drž brzdu hnedka. Jsem viděl, kudy letíš, takže ona spadla. Jsem to vypočítal. A jo. Ona spadla? No tak tam dojedem na tu poslední, to už to nemá cenu. Jakoby dělat složitě. Já jsem drknul tou koulí. Aha, koule, tak easy. No to je jednodušší, než jsme čekali. Jednodušší, než jsme čekali, našli jsme se v tom. A ty to přelítneš na té motorce v klídku a já si to pak nějak přejedu. Yes. Asi ani nepotřebuju tu kouli navíc. No. Aha, tak tam zkus projet. Jedu. Jeď. Jedu. Jeď. Dobrý, v klidu. Pohoda. Já bych to měl projet bez problému. Jenom prostě jako drc, jasný, no problemo. Ty budeš muset jet po mně teď. Jo, myslím si, že jo. Tak jo, jedu. Můžem. Já se tady dostanu nahoru a tam pak po druhý zase budu muset jet. Jo, a to musím dát tohle first try, nebo ty tam nesmíš jakoby se transformovat. Počkej, Dobrý. Ne! Ty jsi spadnul! Jo. Sorry, moje chyba. Já jsem myslel, že to je ve stejné vejšce, ale ono by to vlastně asi nedávalo smysl. Rozjeď dřív po zadňáku. A jeď. Dobrý. Okay. A jeď. Jedu furt. Cio, úplně rychlá zběsile. Absolutní rychlá zběsile. A tady je taky, nezastavuj. Jo. A ty pojedeš, jo, ty už pojedeš doprava. Yes. Hezky. Dobrý, jsem tu. Nice, já tady mám nějaký transform. Kámo, tak teď jsme skoro rozbili tu mapu. Protože já jsem tady mohl ještě spadnout. Rozumím, jo. Ty kráso. Naštěstí jsem jako nespadl. Jo, a tady já poté budu přeskakovat. Tohle bude asi pain na tom sněhu, bych řekl. On to si myslím, že mohl být lehký pain na tom sněhu. No, dávej. Hezky. Jo, tak... Hele, nezastavuj se. Já mám pocit, že se nesmím zastavit. Nezastavuj se. Okay. Já to prostě přizpůsobím tobě. Okay. Ani nespomal, prostě jeď si svoje. Dobře. Tak já si jedu, už se přibližu. Jo. Asi tak malička možná, když jako vidíš tam něco, tak třikrát to musíme dát. Třikrát, okej. Okay. Tak já pojedu takový jako... Klidu tempíčko, ale nesmím se zastavit, jo? Teď ani nespomaluj. Ten jsem zpomalil já, to jsem neměl dělat. Okej. Okay. Tak počkej, tam můžeš na tý první zastavit vlastně. Proč si to děláme složitější? To je pravda. A musíš jet rychle. Kámo, ale jak to... Jak se rozjedu na tý další? Nice, já zkusím vyzkoumat nějakou strategii rozjezdu tady. Tak nic, asi jsem jako failed. Kontroler možná. Jako takhle, možná se vlastně můžeš zastavovat, když ty to pak můžeš projet beze mě. Teď, no... My jsme absolutní loupáci. Co, no, už nejsme nejmladší. Ach jo. Ježiš, ale tak, jako to je fakt ošklivý. Je to fakt ošklivý. My jsme si udělali prostě úplně easy map, no easy. Relativně v pohodě. Relativně v klidu. Jsme si udělali takže... zbytečně prostě jedno... Absolutně. Jako, je možný, že tady dojdem na to, že to třeba nejde, jo, ale... Jsme zase docela daleko, ne? Jo, já si... koukám na to, kolik je checkpointů, jedu blbě. Že to je jeden z posledních checkpointů. Taky si myslím, no. Zkus teď. No jasně. Jo, ale trošku vejš, jako když... Vejš, no. To je ono asi. Já to zkusím. To je asi ono, kámo. Ještě mám jednu variantu. Když ono to tak je ukázaný. Jsme loupáci. Jo, a musíš být člověkem dol. Dobrý. No, my jsme loupáci. No, možná bychom se, no, to je takový to, jako když začneš stavět prostě skříň bez návodu a postavíš z toho gauč. Co se to děje, proč to tak je? A stakáš se a říká si, kdo to tak vymyslel? Kamo, stala se neskutečně špatná věc. Příbrami. Jaká? Včera jsem si jel pro svoji... Šáša burger. Prostě chálku nedělní. Přijedu k Šáša burgeru. A on tam není. Kámo, oni zrušili Šáša burger. Oni asi zrušili Šáša burger. Děláš si srandu? My jsme vám nestihli natočit Mám hlad video. Ne. Sakra, je to někde zda dokumentovaný? Jako co?
Šáša Burger, nenatočil tam třeba starý fotr video nebo někde? Jo, natočil. Fakt? Jo. Nice. Natočil. Tak jo, jedu. Takže pokud víte, co je s osudem Šáša... Osudem Šáša Burgeru, tak když tak dejte vědět, ale... Tam byl málo, kámo. No, jakoby jsi byl moc... Jo, moc já vím, dole, no. Jo, jo. Ha, tak tady to, tady se klidně nenastavuj a stoupni se tam normálně. Yes. Tady to nám prostě... No, já nemůžu. No, vlastně můžu, no. Jo? Jo. Já nemať, nestrácíme čas, že jo? Tady když to nedáš, jo, teď, tak se prostě zresetuješ. Ne, teď jsem si začal po... Ne! Já jsem se sem teď nastavil úplně totálně dobře. Já co se stalo? Jsi spadl zadníma kolama, já jsem chtěl úplně využít maximální centimetry a sklouzlo mi to zadní kola. Už jsem jenom viděl, jak se tam kloužu a jsem v prdeli. No. Zkus zůstat takhle. OK. Yes, jo! Yes, kamo! Jo! Přes jedničku! Přes Let's jedničku! Go. Let's go, tak ještě jednou. Ty kráso! Kamo, my to dáme. Já ti říkám, my to dáme i na tom sněhu pošáhaným. My to dáme i na tom pošáhaným sněhu. Na suchu? Nah. Na suchu moc na jednoduchý. Na sněhu? Easy. To je přesně ono. Ne. Ne. A viděl jsem to zastavení. Ale teďka, teď tady musí být tak... Ne. Ne. Opět, co se stalo? Kámo. Opět, co se stalo? Co se stalo? Já ti to pošlu do iMessage. Kámo, co se stalo? Ne. Co se stalo? Proč jsi odpojil? Co mi posíláš do iMessage? Please reboot and restart game. Try reinstalling the game. Tohle je věc, co mi teď poslal Popcorn. Ne. Kámo, my jsme na to... Chápeš, že se to stane potom, co jsme na to přišli? Kámo, my jsme to doslova... To je za error, to jsem v životě neviděl. GFXD3D init. Kamo. Kamo, my jsme tam byli skoro. Ne. Uvidíme se u nějaký další mapy s popcornem. Čau. Čau. Do prdele. Ty kráso. Kamo, co to bylo? Ty co se stalo prostě?